go to sleep when I got you next to me. Dneska se naučíme tanec. Je to středně pokročilý tanec, takže to není zcela jednoduché, ale rozhodně to není tak těžký. A proto vás všechny vyzývám, abyste se pokusili tady ten tanec naučit. A budeme se to učit vždy po 4 dobách až 8 a budeme se zkoušet to vždycky navazovat s tím, že to vždycky uvidíte jako zepředu a potom i zezadu, abyste mohli mít správně strany stejně jako já. Tak, začneme celé jednoduše. Začneme v první pozici s rukama u těla a na raz, na jedna. Děláme úkrok doleva, ruce v bok a střídáme boky. Velice agresivně. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, velice easy, zkusíme to ještě jedno. Pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Zkusíme malinko zrychlit. Pět. Pojďte se mnou všichni. Pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Skončili jsme v první pozici a na jedna vycházíme pravou nohou dopředu a ruce dáme do štěpek, dáme si je na ramena. Máme raz. Na dva přinožíme, děláme loktama kroužek dopředu. Dva. A krok zpátky, levou nohou a ruce do horního ver. Na čtyři přinožíme opět zpátky dopředu, do clean pozice s tím, že máme pěsti. Jdeme ještě jednou zezadu, skončili jsme 8 a jdeme. Raz, kroužek, dva, dozadu, tři, clean, čtyři. Zkusíme to malinko zrychlit. Pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři. Skončili jsme v první pozici, čtyři. A nyní ta samá noha, levá dozadu, se objevuje pět, šest. A točíme se směrem za levým ramenem. Sedm, osm, pět. Velice easy, zkusíme to ještě jednou. Skončili jsme v první pozici s těsma na čtyři, na pět. Na pět ukročíme dozadu. Pět, šest, objevujeme se pořádně. Se chytneme za lopatky, se snažíme, 5, 6, držíme pozu, na 7, 8 se točíme za levým ramenem a na 1 vyčistíme do první pozice. Tak, zkusíme to úplně celé od začátku. 5, 6, 7, 8, boky, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8, boky, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, krok, 1, kružek, 2, 3, klín, 5, 6, toč, 7, 8, myslíte na to, abyste měli maximálně pevný pohyby, jsou to pózy, nesnažíme se ty pohyby nějak propojovat. Jsou to pózy, kdy máme raz, dva, tři, čtyři, pět, šest póza, myslíme na to. Končíme se v clean pozici, raz, nyní děláme úkrok opět doleva, levou ruku máme v horním V a pravou ruku dáme do takového Nike. A loket máme u těla, máme dva a nyní pravou ruku dostaneme nad hlavu, a levou na břicho, s tím, že pravou nohu vtočíme koleno dovnitř. Takže máme raz, úkrok, dva, zalomíme, tři. Vyčistíme s pěstmi, čtyři. Zkusíme teď celé ještě jednou. Pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři. Ještě jednou ze zadu. Pět, šest, sedm, osm, 2, 3,
4. Tak, nyní jsme skončili opět v clean pozici a nyní vysadíme pravý bok, levou ruku dostaneme na levinku a 5 uděláme push do strany. Ale 5, vystřídáme boky a dostaneme druhou ruku na levinku. A 7 a 8, stříháme boky sem a tam. Takže ještě jednou zezadu, skončili jsme rozběžnou clean, na 5 máme push, 6 střídáme boky a 7 a 8. Pořádně jako Shakira. Tak, zkusíme to úplně celé od začátku, jednou ze předu, jednou ze zadu. 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, clean, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 8. 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, push, 5, 6, 7 a 8. Skončili jsme s tím, že máme vysazený bok doprava a nyní začínáme dělat step touch, směrem doleva. Na raz se vycentrujeme, rucáme v T, prostě nám směřují nahoru. Na 2 držíme Tčko, zadržíme dozadu. Na 3 noha do strany, začínáme dělat kroužek kolem hlavy. 4 zanožíme. Na 5 se dáme obě dvě ruce na levinky, lokty nám směřují dozadu. 6 přinožíme a tělo nám směřuje diagonálně. A 7, 8 si podřepeme. A objevíme se rukama. Takže ještě jednou. Vysazený bok. 7, 8. Raz, 2. Kolem hlavy 3, 4. Levinky 5. Přinožit, obejmout nahoru. Takže ještě jednou. 7, 8, do strany. Raz, 2, kolem hlavy 3, 4, 5. Přinož, dolů 8. Zkusíme to malinko zvyklit. 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz. Skončili jsme dole, 7, 8 a na raz pravou nohu dostaneme do strany, ruce opět na levinky, 3 se skočíme dohromady, máme čírový tles, klopty máme u těla, 3, 4. Takže ještě jednou, skončili jsme v podřepu, 7, 8, do strany, raz, 2, se skočit, 3, 4. Spustí lokty moc nahoru, ale má to být tady. Zkusíme si to celé pomalu od začátku. Bude to challenge, ale nebojte se, když tak přemotejte video úplně v pohodě. Clean a začínáme házet bokama. 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, clean, krok dopředu. Raz, krok, 2, vejško, 3, 4, obejmou, 6, 7, 8, clean, raz, 2, 3, 4, push, 5, 6, 7 a 8, raz, 2, 3, 4, 5, přinož, 7, 8, raz, 2, sešlo, 4, 4. Skvělá práce, jdeme ještě do zadu. 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, seskoč, 3, 4. Tak, skončili jsme na 3, 4, jsme seskočení a nyní zakopáváme první, běžíme na místě, jo, 4 doby za sebou, běžíme 5, 6, 7, 8.
Jo? Začínáme levou nahoru. Můžete si to vyzkoušet. Jsme raz, dva, tři, čtyři, levá, šest, sedm, osm. A teď ruce. Jsme tři, na pět máme díky takzvaně, pět, na šest máme dolní V, na sedm máme horní V a osm máme opět horní V. Zalomíme horní Včko v loktech, buďte pevní, ať vám ty ruce nevítejí všude po bytě. Sedm, zalomit a osm zase zpátky nahoru. Zkusíme to tedy navázat. Tři, čtyři, pět, šest, sedm a osm. Zkusíme ještě jednou zezadu. Tři, čtyři, pět, šest, sedm a osm. Nyní tedy máme celý ten hotový a je to jenom o tom zatočit to od začátku do konce. Jestli nestíháte nějaký pohyb, tak to raději přetočte zpátky a ujistěte se, že to máte hlavně správně, ať můžete dělat plné pohyby a dokážete to tančit sebevědomě a dokážete si to užít. Každopádně jdeme tedy od začátku. Clean. Pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, drž, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a osm. Pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a osm. Tento tanec má dvě opakování za sebou, takže v momentě, kdy jste zde, máte osm, tak začínáte krokem dopředu pravou nohou, raz a začínáte tančit znovu. Ujistěte se, že všechny pohyby máte správně na počítání, protože originál tedy ty písničky je fakt tempo. Takže klidně si vyberte nějakou jinou pomalejší písničku, zkuste to na to a postupně vybírejte rychlejší a rychlejší písničky, abyste dokázali tančit na ten originál. Takže jdeme na hudbu. Raz. Thank you.